Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video a vítám vás u dalšího pohledu do Třince. Jsme tentokrát na prvním nástupišti. Ano. A semka vlastně přijedete, pokud jedete od Prahy, případně od Ostravy. Pokud jedete ze Slovenska, tak jste na druhém nástupišti, který je tady za náma. No a tady už jdeme dolů do podchodu. Samozřejmě je možnost nejít do podchodu, ale jít jakoby do centra, kde už jsme několikrát byli, a dostat se k prodejně lístků Českých drah. Ale my se dáváme tady do podchodu. Hele, sorry, že nic není vidět. Jo, jako blbne to, za mnou světlo, tady tma, sorry. No a tady je podchod z druhého nástupiště. Samozřejmě i tady je výtah. A my pokračujeme tímhle směrem, směr Sosna nemocnice, vyhlídka na celý Třinec. Jdeme od podchodu a tady můžeme vidět ceduly. Výška 310 metrů s tím, že Třinec nemocnice je 2,3 km, což je právě místo, kam teď míříme tamhle tím směrem. Tady přicházíme od podchodu. Kdybychom to vzali na konec nástupiště a šli na Kaufland, tak bychom přicházeli tady od Kauflandu. A teď jsme na kruháči. Můžeme přejít sem, sem a potom takhle doleva celou jednu ulici a tam potom odbočí doprava. A nebo to vezmeme tady tudy přes kruháč a tamhle tím směrem a potom nahoru. Jinak to, co tam dále vidíte, je právě nemocnice Sosna a vyhlídka pod ní, kam právě míříme. No, takže doleva a první velká odbočka doprava rovně, anebo to tady prostě takhle přejdeme a budeme pokračovat. A poté, co jsme prošli tady od kruháče tamhle z podchodu, tak máme dvě možnosti, jít tudy a tamhle dozadu a potom celý to pole takhle obejít, anebo prostě se vydat tady na tuhle tu vyšlapanou cestičku, která snad jednou bude i nějaká cesta, a dojít až tam. No, je to pěkný kousek, takže jdeme. Vycházíme od toho kruháče a jdeme stále vpřed. Ono je tady krásně, to pole je velký, ale začíná pršet, takže za chvíli to tady možná bude celý rozblácený. Tak jdem dál. Tak tady přicházíme od toho pole, jak jsme prošli, a jsme na ulici Olšovská nebo Olešná, teď nevím, co je blbý, že začíná poprchávat. No a tady už kousek dál uvidíte odbočku doprava. Ano, tamhle už je vidět odbočka směr doprava k mostu a nahoru na Sosnu. Tamhle jsme odbočili semka. No a už jsme na mostě, tady přes Olši, takový malinký ostrůvek, poloostrůvek. No a před náma za mostem kopeček, však uvidíte. Tak, tady přicházíme od mostu a máme dvě možnosti, buď to jít tudy, jakože přímo nahoru, nejde to obejít, jakože do tohohle krpálu, anebo tady, jak jdou ty lidi nahoru a zase nahoru, takový L-ko. Což si myslím, že je rozumnější, obzvláště teď, když třeba prší a je to tady namoklý, aby člověk sebou nešvihnul. Každopádně je tady pěkně, příroda, nějaké ovéčky, tady taky občas bývají, případně tady běhají po silnici slepice. Takže vzhůru nahoru. Poté, co jsme vyšli tenhle ten obrovský kopec tamhle zezadu, tak vás vítám tady na vyhlídce na Sosně, kde si můžete krásně sednout
a prohlídnout si celý Třinec. Dneska trochu poprchává a je zataženo, takže opravdu ty krásy nejsou tak velké. Omlouvám se, že ani ten kopec a ten výšlap nemám natočený, protože fakt je to trošku záhul. Ale stojí to za to si sem někdy zajít. No a my budeme pokračovat na úplně poslední místo, a to tamhle tím směrem, kde se dostaneme k nemocnici na Sosně. Tamhle jsme přišli od vyhlídky a tady je nějaká měřící stanice nebo něco. No ale ten plot, co vidíte tady, a vchod, tak to už je, prosím pěkně, vchod do nemocnice. Takže tady je nemocnice Sosna Třinec. A tady právě u vchodu do nemocnice na Sosně v Třinci se s váma loučím. Já vám děkuju za to, že jste dokoukali až sem, a moc si vážím vašich obyčejných minut, které jste věnovali tomuhle videu. Pokud si myslíte, že to stojí za to, sdílejte to, aby i ostatní znali tuhle tu trasu, jak se dostat sem k nemocnici přes tamhle tu vyhlídku a docela velký kopec, co si budeme namlouvat. No a aby poznali další třineckou trasu. Pokud se vám to líbí, lajkujte, a pokud dáváte dislike a něco se vám nelíbí, napište i kritický komentář, abyste se stali tím opravdovým kritikem, který mi pomůže se posunout někam dál, a nejenom obyčejným bezvýznamným hejtrem, který dá ten dislike anebo napíše nějakou hloupou bezvýznamnou větu. Ještě jednou děkuju za váš čas a budu se těšit u dalších videí na dalších cestách.